musí řešit další velké nepříjemnosti. Tahle mise je velmi obtížná pro Rudé ďábly. Ryšavá hlava tedy vzplála a Scholes tam chtěl vrátit Zabaletovi ta předchozí příkoří, ale tady nemohlo následovat nic jiného. Naprosto zasloužená červená karta. Brutální šlapák, likvidační zákrok, který mohl Zabaletovi ukončit možná nejen tuhle sezónu, ale i celou kariéru. Ještě, že ta noha nebyla stojná, byla ve vzduchu, takhle to Zabaleta tolik neodnese. I tak si myslím, že to pravé Zabaletovo koleno pořádně odneslo. A tady určitě Argentinec nic nesimuluje. Takže Paul Scholes se nechal unést vývojem zápasu před utkáním. Prohlásil, že dokud Manchester City nic nevyhraje, nebude patřit mezi hlavní rivaly Manchester United.